Tentokrát vyrazíme na výlet do hvězdárny Jaroslava Trnky ve Slaném. Více už řekne Eliška Waldmanová. Vítám vás na hvězdárně ve Slaném. Hvězdárna slaví 60 let od položení základního kamene, kdy byla vystavena na zelené louce u města Slaný. Vznikla na popud astronomického kroužku, který probíhal ve škole na Hájích, která je kousíček od nás, a měl spoustu členů a nejvíce v 70. a 80. letech. Ve vstupní hale máme malou výstavu právě k výročí hvězdárny. Dochovaly se nám brigádní deníky a fotografie z doby vzniku, kde je vidět, že hvězdárna byla ještě osamocena na louce bez té zástavby, co je nyní. Toto je naše otáčecí kopule. Zde máme velký půlmetrový zrcadlový dalekohled a na něm je připevněn ještě jeden, který používáme i na pozorování slunce, protože má sluneční filtr, a ten je z roku 1910. To je tento menší nahoře. Jinak kopule slouží hlavně pro návštěvníky, chodí sem školy, školky, pozorovat objekty noční oblohy a přes den slunce. Jinak plánujeme postavit ještě moderní pozorovatelnu s menším moderním dalekohledem s kamerou, která bude na zahradě hvězdárny a bude vlastně přinášet vlastně data i sem do kopule, kde bude obrazovka. Zahrada hvězdárny je využívaná hlavně pro návštěvy škol a školek, kdy mají nově k dispozici menší hřiště, sezení a mohou se tady vyběhat a dělat různé rukodělné aktivity. A vlastně na místě pozorovací terasy plánujeme postavit právě venkovní pozorovatelnu. Vás všechny zvu na hvězdárnu ve Slaném. Můžete se podívat na stránky www.hvězdarna-slaný.cz, kde je aktuální program a informace.